Nazdar superkáři, vím, že jste se na mě dlouho těšili a byla taková lehká odmlka, ale nicméně to vůbec nestrácí na tom, že si povíme, co se vlastně událo, co jsme se neviděli. Nebojte se, pracoval jsem, bylo toho dost, ale přiznám se, prostě k vějíčku jsem se kloudně nedostal, až by byly pěkný záběry, zajímavý věci jsem dělal, ale už to byly vlastně věci, které bych natáčel znova. Třeba jsem měnil přední ložisko, dával si dokupy přední brzdy a jeden kulovej čep jsem měnil. Ale kdo mě máte na Facebooku, o nic jste nepřišli, všechno tam je perfekt. Aspoň teda na focení. A jdeme si to projít. Pojďte. No, jdeme na to mrknout. Takže, z čeho mám radost největší? Nechám vás chvilku kochat. Mám hotový tapet na dveře, takhle. Top stáveček. Oba dva, levej i pravý šestokouka nitě. Pan Čalung mě to udělal. A takhle jsem si to nechal udělat bílou nití, protože když už si dával tu práci, sehnal jsem pána, který prostě má výkonnější stroj, který prošil tady ten papír. A tak jsem za to spokojený, jak to udělal, že to podlepil. A ještě to prošil podle originálu. Dokonce to je hezčík podle originálu. Na originálu byly trošku vlnitý ty linky. Takže skvělý a já to musím přidělat. Musím, protože hned skočím jako blecha na další téma. A to je tady to téma, zase to nemám připravený. To vás vůbec nepřekvapuje, ale to vůbec nevadí. Já totiž budu na dětském dnu. Koukněte na to. Já to nerozdělám. Nerozdělám normálně. A budu na tomhle dětském dnu, je to dětský den, který pořádá Dar a já tam teda nejsem nafocený, protože jsem se přihlašil až později, ale je to u nás v Hamzově odborný léčebně v pátek 31.5. od 13 hodin, je tam super program, spíš ho vidíte podle obrázku, než podle toho písma, je to úžasný, já tam teda budu, to je jasný, takže kdo budete chtět, je to moje první akce, na který budu, můj první sraz, že tenhle rok se tak nějak srovnávám a spíš mám i dost práce doma, ale tím se nebudem kazit náladu. Pojďte dál, co se událo, takže tapeci mám, super, srazík bude, zvu vás, super. Dobový šroub, kdy jsem scháněl normálně jeden celý den, dobový jsou tím, že mají prostě hlavičku na plochý šroubovák. Já jsem scháněl hlavně tady ty, originál do čalounění. A nemohl jsem je sehnat, mám jich tady pár, snad z toho něco dokupy mám. Podložky čalounický, ty se dají normálně koupit, několik velikostí, takže buď velká, nebo malá, to je úplně na pohůdku. Takže to jsem ještě si koupil, takže nějak to slepím dokupy. Nabitý dvě vrtačky, no nebudu to přehánět, dneska žádná noční nebude. Ale tohle, prostě z toho mám radost a na ten sraz to musí být. Tohle je. No jo, to, z toho jste pochopili jednu věc, že vlastně já budu tenhle pátek tady v Luži a nebudu v Kolíně, což se omlouvám, ale Kolín bych nedal možná i trošku zdravotně, ale tím se trápit nebudem, musím prostě si umět i odpočnout, takže bude to takhle. No, ale jdeme dál a mám tady přístrojovku, kterou znáte a na ní přibyl pouze tenhle kroužek ozdobnej, dobovej, taková matka starší k téhle bošárničce. A přibyly mě dva vypínače, takže vlastně děkuju kamarádoj za vypínače, takže vypínače už mám všechny. A ještě děkuju za kontakt na štítky, tyhle štítky jdou koupit a mají jen na www.t.805.cz. Možná těch teček tam není tolik, ale je to tady ta adresa. A tam mají ty popisové štítky na tu Tatru 805. Takže ty mě přijdou poštou, už ji dostrojím holčinu a bude hotová, protože z V3 se mi to nedaří sehnat. A když jo, tak to nikdo nedá. To nevadí. Tak, a z čeho mám ještě radost? Mám radost tady z té trumpety, je to dobová taková fanfára, takový drčák, je to z jeřábu, z jednej haly. A je pěkně zachovalý dobovej a hlavně funguje. Já už jsem ho zkoušel, mám tady oholený dráty, před váma to nechci ukazovat, tak to strkám do zásuvky, ale rozhodně půjde sem do haly, jako další věc sbírková, co se mě na něm líbí, tak vlastně je to dokonce výrobce. No, to toho vidíte. Stejně to nevidíte. Proč se to laskne? Výrobce Tesla, označení je BFE 601C6
A je to na 220 V a víc tady z toho nevyčtu. Možná rok výroby 82, těžko říct, ale takovou krásnou tu. Takovou tu, takový drčák, no, drčák tady mám, takže si budu moc i, tady mi takový dobový klaxon, z čehož mám taky velkou radost, takže skvělý, tohle se udál tady na tom ponku. Támhle mám přezutý disky, ty budu měnit s Honzou, takže Honzo, čekají tady na tebe disky, ty budu měnit za Cčka. Já mám nový obutí a nový matky jsem dal. Mám z toho velkou radost, takže tam takhle perfektně udělaný už. Už nemusím natírat matky a tohle obutí, to je úplně skvělý. Jsou to vlastně nový pneumatiky, značkový od Chemlona a když si prostě jedu, tak teď jezdím jak s osobákem. Fakt krásně se otáčí, krásně se mě řídí, úplně úžasný. Jsou od centáček ústčí, takže vlastně oni tím pádem mají menší odpor při zatáčení, úplně fantastický. Z toho mám velkou radost a krásně se mě s tím jezdí. Velká změna, velký zlepšení. No a na téhle straně jsem dělal ložisko, to šustilo jako bejk, protože jsem měl kola sundaný a ještě jsem tady dělal brzdy trošku a ještě jsem tady dělal, no, je tam prasklina na bubnu, to jste viděli na Facebooku, kdo mě tam máte, a ještě jsem tady dělal, co to bylo, kulovej čep, ha, koukneme něj na hocha. No, to není znát, že je novej, ale je tady novej kulovej čep, no, a teď prostě už je minimální vůle a fakt se jezdí velice krásně a luxusně. Ukážem si to ložisko, já jsem už tam to vyhodil, že to bylo plný vazeliny, ale doufám, že to zabere foťák. Moc ne, ale ono prostě tam šustilo a tady v tom, měl je to vidět, takový mini ťukance, mini ty, a ono to udělá takový šustění, že na válečkách něco bylo, ono není úplně jako po smrti, ale normálně to byl rachot, jako čert, takže tohle, to se událo, no a pak ještě kdo mě nesledujete, tak mám už konečně ušitej od babičky polštářek, takže už mám vlastně, já takhle dám záběr, 3 sedačky, tak jak mají být, ještě budou tapeci, ty ještě chybějí a úplně skvěle to vypadá. Takže to mám sedačky, polštářek, to ještě mi udělá babička takovou srandu, že vlastně tady ze zadu ho mám na zip, takže vlastně, když bych si ho chtěl dovycpat nebo udělat mín nadspanej nebo cokoliv, tak jen rozepnu zip a polštářek lehce rozdělám, takže takhle se zadařilo. A interiér už prostě nabejvá, ač teda v druhovýrobě novýho stylu. Na přístrojovce, koukněte se na to, já jsem dneska jezdil. To jsem přijel, kolik je? Teď je, no, před hodinou jsem přijel. A koukněte, jak motor, no se to leskne, jo. Jo, jak motor drží teplotu perfektně. No, to je vzduch, to je vzdoušek. Prošlápneme si brzdy. Spotřeba vzduchu. No, a hned mám opár atmosfér, to je to, no, a mazání odpočívá. Teplota v autě, ukoneme se, kolik tady máme, teploměr perfektně funguje, jsem za něj moc rád, a má tady krásných 30 stupňů po té projížďce. Takže bezvadný, takže takhle se daří v kabince, takhle to tady máme hezký a těším se moc na ten dětský den, jen si užijem. No, a to je asi tak všechno. Teď jsem měl nějaký ježdění, nějaký podvážení šrotu se zpětáčkem, ale moc hezky poslouchá, moc hezky jezdí, přestože motorek má něco naběháno, ale s tím řízením, to je normálně echt. To se mi fakt jezdí jak s osobáčkem, takže mějte se superkově, skvěle. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl, aspoň takhle z malýho pozdravu ode mě, protože jsem vás chtěl pozvat na ten dětský den a ukázat aspoň, že nějakým způsobem existuju. No. Takže takhle program zdar.